Vážení bratři, vážené sestry, milí přátelé, dneska vám chci předat slovo naděje, které můžete předávat zase dál. A udělám to pomocí takové jednoduché pomůcky, která vám může kdykoliv pomoct, protože věřím, že ji všichni máte po ruce. A to je mobilní telefon. A jak víme, tak to největší slovo naděje je evangelium, které máme, které nám bylo dáno, které nám bylo zvěstováno. A dneska vám ukážu takový jednoduchý způsob, jak vy můžete předávat toto slovo naděje dál i během toho léta, během prázdnin, které nás čekají. A vlastně pomocí mobilu se dá evangelium vysvětlit tak, že když jsme byli ještě hříšní, tak Pán Bůh se díval na nás jako na ten telefon z vrchu a viděl ten hřích, viděl tu špínu, viděl všecko to špatné, co jsme udělali, a za to jsme si zasloužili trest. Za to jsme si zasloužili odsouzení. Smrt. Ale díky Ježíši Kristu, který se za nás obětoval, který za nás zemřel, tak Pán Bůh se dívá skrze jeho oběť na nás. A už nejdeme vidět my, nejde vidět náš hřích, ale jde vidět to, co udělal Ježíš. A právě skrze to můžeme my přicházet k Bohu zakrytí Kristovou milostí, zakrytí jeho oběti. A tak takovou jednoduchou pomůckou můžete i vy někomu třeba vysvětlit, o čem je evangelium. Tak vás si k tomu pozbudit, abychom si nenechávali to nejdůležitější slovo naděje jenom pro sebe, ale abychom ho mohli přirozeně, tak nás Pán Bůh k tomu bude volat, mohli ho předávat dál. Přeji vám všem požehnaný den.